Tak jo, pojďme se rovnou vrhnout do dnešního tématu. Uděláme si totiž kompletní průřez naprosto epickou, geografickou i chronologickou cestou jednoho z největších fotbalových rekordmanů vůbec. Projdeme si kariéru Cristiana Ronalda od úplných začátků v Portugalsku přes ty nejslavnější roky v Manchester United a Realu Madrid až po angažmá v Itálii a v Saudské Arábii. A samozřejmě nevynecháme ani jeho obrovský odkaz v národním týmu. 800 gólů, jen si to číslo nechte na chvilku projít hlavou. Měřítko, které tohle číslo představuje, je totiž naprosto monumentální. Překonat hranici 800 gólů za kariéru je něco nevídaného. A i když k tomu došlo už koncem roku 2021, je to prostě perfektní startovní bod pro náš dnešní přehled. Krásně nám to totiž ukazuje, o jak extrémně výjimečném a střelecky dominantním hráči se tu dnes celou dobu budeme bavit. A tohle je náš dnešní plán. Tu jeho masivní víc než 20letou kariéru jsme rozdělili do 5 klíčových fází. Začneme s rozením hvězdy v Portugalsku, pak se podíváme na průlom v Manchesteru, přesuneme se ke zlaté éře v Realu, rozebereme výzvy v Juventusu a Al-Nasru a nakonec to celé uzavřeme jeho odkazem v národním týmu. Když si to takhle krásně hodíme na časovou osu, je úžasné sledovat, jak na sebe ty jednotlivé kroky plynule navazují. Je to neustálý profesní i osobní vývoj. Lisabon, Manchester, Madrid, Turín a nakonec Riad. Víte, každá tahle zastávka zásadně formovala hráče, kterého dnes všichni známe. Takže začínáme tam, kde to všechno vypuklo, z rození hvězdy v Portugalsku, aneb z rodné Madeiry až do prvního týmu Sportingu. Jeho růst byl zkrátka absolutně bezprecedentní. Představte si to, měl tak neuvěřitelnou schopnost s míčem, že během jediné sezony dokázal projít rovnou 5 různými týmy Sportingu, od 16 až nahoru do Ačka. Při svém ligovém debutu navíc rovnou nasázel 2 góly. Úplný zlom ale přišel v srpnu 2003 při otevírání nového stadionu proti Manchester United. Sporting vyhrál 3-1 a Ronaldo udělal na Sira Alexa Fergusona tak obrovský dojem, že ten ho prostě musel okamžitě podepsat. Což nás přivádí k další fázi. Průlom v Manchester United a jeho nezastavitelná cesta k prvnímu zlatému míči. Přestup za tehdy rekordních něco přes 12 milionů liber z něj rázem udělal nejdražšího teenagera v anglické fotbalové historii. A s tím logicky přišel i obrovský tlak. Dostal tadyž tu slavnou 7, kterou před ním oblékali frajeři jako Cantona nebo Beckham, ale jeho první zápas všichni na stadionu jen zírali. Samotný George Best to tehdy popsal jako nepochybně nejúžasnější debut, jaký kdy viděl. Ten sebevědomý dopad na hru byl jasný od první minuty. Právě pod vedením Sira Alexe Fergusona, ke kterému měl mimochodem velmi blízko a bral ho trochu jako otcovskou figuru, se vyvinul z rychlého křídla v opravdu globální fotbalovou sílu. 3 tituly v Premier League, výhra v Lize mistrů a v roce 2008 zisk prvního zlatého míče. Během těch let dal 118 gólů ve 292 zápasech. Úspěšně ustál i ty náročnější mediální tlaky a vypracoval se na samotný vrchol. Pak ale přišlo volání ze Španělska. Zlatá éra v Realu Madridu a s ní i systematické překonávání historických rekordů. Přestup za astronomických 80 milionů liber v létě 2009 odstartoval něco, co fotbalový svět dlouho neviděl – evropskou nadvládu. Jen si vezměte čistě Ligu mistrů. S Realem ji dokázal ovládnout hned 4krát. A když k tomu přičteme ten dřívější triumf s Manchesterem, stal se vůbec prvním hráčem v novodobé éře Ligy mistrů, který zvedl nad hlavu 5 těchto neuvěřitelně prestižních trofejí. Proměnil se v naprosto nekompromisního střelce. A z těch 100 gólů, co dal, tu máme jeden, který prostě vyčnívá. Ty jeho slavné nůžky proti Juventusu z jara 2018. Obránce Andrea Barzagli se tehdy nechal slyšet, že to byl regulérně gól jak z PlayStationu. A víte, co bylo na tomhle neuvěřitelném atletickém výkonu úplně nejlepší? Přímo tam, na stadionu v Turíně, mu ve stoje tleskali fanoušci soupeře. To je zkrátka něco, co se snad nestává. My si ale plynule přesouváme do pozdější fáze jeho kariéry. Výzvy v Juventusu a Al-Nasru. Úplně nové ligy, ale úplně stejná dominance. Tahle statistika je totiž jasným důkazem toho, jak skvěle se dokáže adaptovat na jakékoliv prostředí. Stal se vůbec prvním fotbalistou v historii, který dokázal vyhrát domácí ligu i pohár v Anglii, ve Španělsku a nakonec právě i v Itálii. Je to fascinující ukázka toho, že se jako střelec prosadí bez ohledu na to, jaký taktický systém se zrovna hraje. Rok 2020 pak přinesl obrovský mediální boom, protože ohlásil velkolepý návrat do Manchester United. A ten kontrast byl vyloženě do očí bijící. Pamatujete na to mladé, drzé křídlo, co chtělo všem ukázat, co umí?
Tentokrát dorazil už etablovaný veterán, který právě tam posunul svou neskutečnou kariérní metu na víc než 800 gólů. Jak asi víte, tohle druhé angažmá nakonec předčasně skončilo, ale ten vývoj mezi prvním a druhým působením byl prostě obrovský. A pak tu máme tohle číslo. 200 milionů eur. Odhadovaný roční plat po jeho přesunu do saudsko-arabského klubu Al Nasr. Tahle naprosto astronomická částka z něj udělala suverénně nejlépe placeného fotbalistu na planetě a jen to znovu potvrdilo jeho absolutní globální obří sílu. Nejen na tom zeleném pařitu, ale pochopitelně i komerčně mimo něhy. Blížíme se k závěru a nesmíme opomenout obrovsky důležitou kapitolu. Odkaz v národním týmu. Víc než 2 dekády tvrdé práce za Portugalsko. Ono hrát za reprezentaci, to u něj byla vždycky tak trochu horská dráha plná neskutečných extrémů. Všechno to totiž začalo hodně hořce. Během domácího Eura v roce 2004, kdy byl ještě teenager, Portugalsko ve finále naprosto nečekaně podlehlo Řecku. Byla to krutá, srdcervoucí rána, ale zpětně vzato přesně toto zklamání zafungovalo jako hnací motor pro spoustu dalších let. A to obrovské vykoupení nakonec dorazilo, po letech frustrací přišlo zlomové Euro 2016, kde Portugalsko vybojovalo svůj historicky první velký titul. Sám tehdy kvůli zranění ve finále brzy střídal, ale radost to nijak nezmenšilo. Pak tomu v roce 2019 přidali i Ligu národů a mezi tím se jen tak mimochodem stal hráčem s naprosto nejvyšším počtem reprezentačních gólů v celé historii fotbalu. Samozřejmě, ani tady to není vždy jen pohádka. Třeba mistrovství světa 2022 v Kataru přineslo hodně krutou realitu. V klíčových zápasech play-off dokonce ztratil místo v základu a na hřiště naskakoval jen z lavičky. Sen o zlatu z mistrovství světa pak skončil čtvrtfinálovou prohrou s Marokem. Vidět ho, jak odchází do šaten se slzami v očích, byl pro mnoho fanoušků opravdu emotivní moment. Ale ať už to v Kataru dopadlo jakkoliv, tohle číslo zkrátka umlčí všechny pochybovače. 141. Neuvěřitelných 141 gólů ve 226 zápasech za národní tým, to je prostě statistika, která stělesňuje neuvěřitelnou vytrvalost a nikdo, ale opravdu nikdo v historii mužského fotbalu si ji zatím nedokázal ani přiblížit. Takže se na závěr dnešního přehledu musíme zeptat, jak nakonec vlastně historie posoudí odkaz tohoto nesmírně komplexního, cílevědomého atlety, který celou kariéru přepisoval tabulky. Když se ohlédneme za touhle 20letou cestou od malého ostrova Madeira až po dobytí Evropy a Blízkého východu, je jasná jedna věc. Zanechává za sebou stopu někoho, kdo měl absolutně neutuchající hlad po úspěchu. Je to bezprecedentní kariéra, kterou budeme s úžasem analyzovat ještě pěkných pár desítek let.